Zdravím vás, paní a dámové, u dalšího videa. Tohle bude takový speciál, který je určen prakticky jenom opravdu pro mé nejbližší, pro mé fanoušky, kamarády a tak dále. To znamená, pokud tě sledujete jen občas sporadicky nebo jenom skrz téma, tak se na tohle asi netřeba dívat. No a pro vás ostatní, kamarádi, kamarádky, mám jednu takovou věc. Merch se řešil už poměrně dlouhou dobu a na to prostě chci pošéfovat. Jako fakt to chci pošéfovat, ale... Kurva, jsem nějaký volsatý, jak se měl holit. To je to, že jsem kamarádi v dietě, začíná mi splaskávat tlama a teďka ty vousy, no, odbočil jsem. Merch opravdu už dlouhou dobu chci řešit, ale zatím je to stále v takovém tom počátečním, prostě v té počáteční fázi, ale jako dává vám své slovo, že dřív nebo později se ten merch udělá. Ale prozatím tedy, nyní, teď udělám takovou, ono je nepodstatný a jedno jak to nazvat, asi nejbližší slovo tady tomu by bylo taková prostě limitovaná edice a teď v nejbližších dnech budu tedy dělat nějaká trička. Budou to trička určeny k něčemu, jo? V mém případě to budou trička určeny v přípravě na soutěže roku 2018. Ty soutěže jsou v polovině října, to znamená, já si teďka nechám vyrobit, nevím ještě kde přesně, z největší pravděpodobností mě s tím pomůže můj kamarád Veredico. A tam bychom to vlastně tady udělali přes internet, kde se to prej objedná z nějaké webové stránky, tam se pošle návrh, oni to během pár dnů udělají a budu to mít doma. Pokud by nevyšlo tohle, tak někde tady v Mohelnici nebo v okolí, myslím, je nějaká taky taková firma nebo něco, kteří prostě dělají potisky na trička, tak bych si to nechal pošéfovat tam. Takže bude to, jak říkám, prostě limitovaná edice, udělám akorát jednu sérii těchto triček, víc jich nebude, ale toto bude vzácnější, že ano. A budou to trička, kde bude prostě jenom jeden druh triček, jo, nebude to více jako na výběr, bude to jenom jeden druh trička a budou tam jak kdyby moje nějaký vzory, já to nechci moc složit, to znamená, bude to poměrně jednoduchý, z největší pravděpodobností, nebo asi určitě na bílým tričku a bude tam zkrátka něco jako se mnou, jakože nějaká fotka nebo něco takového a zřejmě nějaký nápis. Ovšem, na druhou stranu těchto triček dám jména anebo hlášky nebo cokoliv, co budou chtít tam mít moji vlastně nejvěrnější fanoušci a na rovinu ti, kteří mě jak kdyby nejvíc podpořili, jo, podporovali a pomohli a tak dále, kteří zkrátka mě nejvíc podporují. Což určitě bude Kuba Šnajterský, alias Kuba z Vulkánu, Ditlok, potom Kaprožaby, dvě Kaprožaby, jo, pak ještě určitě Lukáš Volešák a možná bych tam ještě mrzkl někoho, pokud jsem teďka ještě takhle na někoho zapomněl, tak se velice omlouvám. Každopádně máte možnost tam samozřejmě být i vy, stačí mě kontaktovat, domluvit se, není to problém, bude to vzadu, bude to z největší pravděpodobností, sorry, že to teďka používám často, na zadní straně tohoto trička. A poslední věc a vlastně ta nejdůležitější a to, proč tohle video natáčím, pokud byste taky tedy chtěli tohle tričko, tak mi napište buď pod toto video, kde se ale poté skontaktujeme buď na Facebooku nebo přes e-mail nebo jakkoliv, ale napište mi pod toto video, jestli o to tričko budete mít zájem a to je vlastně všechno, jo. Já těch triček vesměs udělám asi pro sebe 4 a jedno, o který dám soutěž a potom vlastně pro ostatní, kdo bude chtít. Vím, že vlastně všetci, co budou na tom tričku, tak říkali, jako, že by ho chtěli, jo. To znamená, že ještě udělám vlastně, že jo, pro Ditloka, pro Lukáše, pro Kubu, jo, a pro asi Kaprožaby jedno nebo dvě trička, jo, jako, co to budou chtít, ale pokud by chtěl i někdo z vás, jo, tak máte tu možnost. Zdůrazňuji jednu věc, nebudu se na tom tržit ani korunu, to znamená, to tričko, co bude stát, tak za tolik samozřejmě vám ho pošlu, plus poštovný, ale nevezmu si, nebo prostě, rozumíte, nemrznu si k tomu ani korunu, to samozřejmě nechci, já už jenom to, že třeba někdo prostě chce nosit moje tričko, je pro mě obrovská čest a minimálně teďka v tomhle období za to nebudu jako chtít tratit koruny. Samozřejmě, kdybych to pak někdy dělal sériově jako takhle, no tak ano, tak potěší, když člověk z toho něco má, ale teďka to bude opravdu jenom čistě takhle. To znamená, kdo má zájem, napište dolů pod toto video a kdybyste měli třeba nějaký návrhy, nápady, jak to tričko by celkově mohlo vypadat, tak ale musíte napsat rychle, protože to zřejmě během zítřka nebo pátka budu řešit. Zkrátka od data vydání tohoto videa bych ty trička jako maximálně do 14 dnů chtěl mít, takže to chci řešit opravdu co nejdříve.
a ještě uvidím, jak ty trička budou vypadat. Těším se na to a to je vše. Díky moc, že jste koukali a mějte se. Ahoj, čau.